dítě jako superhrdinka. A ne další body v háji. Čau, holčico! A jako by byl tady to Marťasíka, že něco tahá? To má, to je plesnivý důrch na dvůr, tak to má tak 80 kilo minimálně. No. A vidíte, jako Dav si tady pěkně se Zeusem a s Onoušem pěkně žerou, jo? Takže my jsme ti chudáci. A zítra to stejně bude odtahovat Dav, takže to je to jedno. Kam se nás ztratila Martinka? Co to tam je? Bacha, to neroztrhneš. Já se snažím. Tak já smaje se nebyš pohlát se svým pupkem na to. Tak můžeš pokračovat dál. Oj, to tady se jí balí. Vypadáš hrozně chytně, miláčku. Miláčku, já ti prostě vlepím. Mě ona, já jsem tady setřebovala. A ona mě koštěte mlátila po hlavě. No a co, tak jsem mlátila koštěte po hlavě. Já myslela, že to má aspoň zde. Ale podezřívala mě, že jim mlátím lopatou. Já bych doufat nesnáším. Co to je? Unikátní příležitost vidět Martinku na balíku. Teď já vás nesnáším. Někdo to dokumentovat musí. Lidi, já vás vítám na hřbetu mého skvělého koně a opět bez sedla, frajerka, že jo, dneska nevyběhaný, ale zatím je dobrý. A nemohla jsem najít svoje otě, že máme strašný čurt bez sedlovně. Hej, a nechápu lidi, jak můžou jezdit takhle bez sedla i ve vyšších chodech, protože mě už toho bolí teďka sedínka a to teprve jsme tady asi 10 minut, ani ne. Tady je Marťa, co se hraje s telefonem a s panem Onym. A vůbec se na tom shodli, že je úplně žužovný to, že nemusíme čistit koně. Jinak kdyby vás zajímalo, tak už dneska máme helmy, my jsme prostě pro bezpečí vždycky. A tady je Dav. Ten se tak jako za náma motá sem tam. Takže se teďka jako spíš motáme, ale mohli bychom změnit i směr. A úplně je to žužo, že Marti? No, já mám podnikovský otěže, takže jsem taky bomba. Že je Dafino? Pan Daf. Přeli jste si víc o videí s Dafinem, tak ho tady máte aspoň takhle. Zej, aha. Zej, prr. Prr. Výborně, šikula. Dí krok. Natáčíš s baterkou, bude se mi to odrážet. Takže jsi takhle. Takže jako. Hele, mohli bychom začít hrát na to chlastací hru normálně, když Marťa řekne takže jako. Jo, koukám na Have Your Mother, kdyby se někdo ptal. A mně se zoubají normálně gumáky, protože že jo, frajerka s gumákama celoročně. Tam mi procvalil Dav. Zeuhodnej, že seš naprosto v klidu. To jsem tam jde nějaký auto a říká si, tyjo, co jsme za trapky. Kde máme sedlo, kde máme chrániče, určitě. A podobně, a my úplně v klidu, že jo, v míru. Au. Zej, ty máš fakt vysoký kohoutek. Zej, ukaž se na kameru. Děkuji. Prr, prr osla, prr, tam jde dodávka. Au. Tam jde dodávka, tam jde zase nějaký auto. Primárťa! Já natáčím moje holý záda. Vidíme vašem psych, ty. A tady je Onoš. Ty jsi
teďka splašíš, tak já ti koupím. Jestli se teďka splašíš, tak já letím dolů, kámo, a jsem zvědavá, kdo tě bude živit. Kam jdeš, kámo? Tady. Kámo. Já bych to z dnešního videa si ukončila z vlog ze sedla. No, nesedla. Bude to tam být dvojitý lidi, Martě kecá ještě za mnou si do vlogu, takže si... Na! Tak teď si to řekni, jak se to tam jmenuje, protože já si to nepamatuju. Jak se jmenuje ta tvoje debilní stránka? Jaká stránka? No, jak se jmenuješ na YouTube? Free Horses Animal. No, takže tam, kde to řekla Martě, tak tam budete mít taky asi vlog. Oni máte lepší vlog, jak Na fíce jak. A teď máme všechno stejný osle. Akorát ty to máš z pohledu hnědýho koně a já z pohledu zrzavýho. Já mám z pohledu toho hezčího koně, jo? No úplně. Jo, můj koně je nejhezčí. Já ho teďka nedržím ani za vatěže. Lesou záda, takže já se snažím si to spravit. Jako lidi netočil by se nám něco z klusu třeba, ale... Tady máte dafa cválejícího, můžete si užívat dafa. Ale fakt to jako nedám. Já to fakt nedám dneska. Protože fakt po druhý v životě si sednu na svého koně bez sedla. No, po třetí už. Tam máte ještě i bez ohlávky, bez čeho, jo? Takový malý vepřík. Já už nemám vůbec žádnou rovnováhu, já už jsem sedlová krysa. Já už jsem sedlová krysa, normálně. Já se fakt dlouho nejezdila na koni bez sedla. Mělo píš kvěn doméně, takže jak jsem cválala. Jsi to cválala na oním? Já to mám vtip. Tak já slezu, můžu si zacválat na Zeusovi. Je to dobrý. Že Zeus tak mám jedině toho koho zde. Martě mi dá telefon a Martě je odvážlivec, já... Já si bez sedla prostě nejsem ještě jistá. Ono 6 let. No, mám dítě a 6 let je 6 let, že jo, jezdit v sedlu jenom. A tak jako nějak se ještě vozit jenom. A tak vám Martě předvede našeho Zeuska. A za něj kluže Dafin. Tyjo, tady je sněhu. Duffy, trtičko. Musím zase najít tu dobrou polohu, jak jsem vám řekla. Jestli tam Duffy bude líst a já si na to zabiju. Který tě zabije. Ale vůbec se s tím neštvi, on je jenom lenivý jak jetel. Aha. A! Oh, tady je nějaká díra. A dobrý je. Maria Hemila. Zkus to na druhou stranu, on je na tu jednu nohu takovej tupý, ještě na tu druhou je dobrej. Kouk. Zejno! Co je to kvora? Měla kraviny, blb. Smet. Yeah.
ty besedla? Jdeš na druhou stranu ještě? Ale je mnohem pohodlnější než ten můj osel. Protože ten tvůj osel je americký klusák, on má vyšší kohoutek. A to si nám vyhodil tou prdelí? Jo, jo. On tě odtahuje. Vidím. Tak si vem miminko s sebou. Já si musím miminko s sebou. Tak víčka si sebou vrát nebudu. No?